Myslíš, že jste někdy kouřil marihuanu? Přiznám se, že ano. No a jak vám chutnala marihuana? To... Já jsem hlavně jenom tak chtělo ochutnat, takže jsem se taky kolečka zúčastnil a, a musím říct teda, že jsem z toho žádný zvláštní dojem neměl, protože jsem byl jako když ty kluci zkoušeli ten alkohol a říkali, že se mnou to nic nedělá. Jo, takže. Hmm, měl málo. Buď to, buď to jsem měl málo, nebo to bylo, nebo to bylo nějaký slabý zboží. No. <laughs>